Tohle je místo, které mění slova v činy, a to doslova a do písmene, protože právě tady se dnes otevřela pobočka Vysoké školy zdravotnické v Sokolově. Já se domnívám, že tento den je zlomový v oblasti poskytování lékařské zdravotní péče nejen pro město Sokolov, ale pro celý Karlovarský kraj. Nedostatek lékařů, zdravotních sester se skloňuje ve všech pádech. A já si myslím, že to je začátek té správné cesty, kdy se nám bude dařit generovat vlastně z vlastních zdrojů, ale i samozřejmě ze zdrojů z jiných krajů zdravotní sestry. A na nás potom bude, abychom udělali všechno pro to, aby nám tady zůstávali. Je to první krok, ale příchod Vysoké školy zdravotnické z Prahy znamená třeba napojení na Univerzitu z Británie ve Stirlingu. Založení odloučeného pracoviště Vysoké školy zdravotnické byl velmi náročný úkol, protože je potřeba splnit mnoho podmínek a my jsme rádi, že se nám je povedlo zrealizovat. A zájem o naši vysokou školu byl obrovský. 20. září zahajujeme první výuku, přivítáme první studenty. V tomto akademickém roku v Sokolově zahájí studium cca 60 studentů. A stojíme na počátku. Máme tady krásné prostředí, moderně vybavené a simulované klinické pracoviště a věříme, že tohle je teprve první krok k celkovému rozvoji a že budeme moci být nápomocní v rámci teritoria. Výhodou Sokolova bylo nejen, že tento projekt připravoval dlouhodobě, ale také to, že tu byly vhodné prostory. Ty připravila Sokolovská bytová. Z našeho pohledu je to velmi dobrá zpráva, že se nám povedlo najít pro tyto prostory využití. Oni se tou svojí dispozicí v podstatě pro tento účel jakoby nabízeli a po roční práci se nám to podařilo dotáhnout do konce. Prostor je vybavený, já bych řekl, víc než odpovídajícím způsobem a jsme za to rádi a doufáme, že ten náš nápad a tento projekt má smysl a bude přínosem pro město i pro celý region. Nebylo by to nebýt samozřejmě nemocnice v Sokolově, která s náma od začátku participuje na této záležitosti a dneska mě překvapil i počet studentek prvního ročníku, což si myslím, že je obrovský úspěch. Já věřím, že nezůstaneme pouze u oboru všeobecného ošetřovatelství, tudíž všeobecných zdravotních sester a budeme schopni reagovat i na záležitosti, které nás trápí v Karlovarském kraji. To je teda nedostatek zdravotnických záchranářů. Hodně se samozřejmě skloňují i obory, jako je radiologický laborant. Ale to už je samozřejmě na diskuzích. A taková ta naše finální meta, které bychom chtěli dosáhnout, i o tom se bavíme, že by tady vznikla vysoká škola, ale denního formátu. Pokud se hovoří o tom, že náš kraj má potenciál a je třeba ho jenom využít, tak tohle je přesný příklad, jak to udělat. V Sokolově byla otevřena pobočka Vysoké školy zdravotnické. Pro MVTV David Petřík.